Kapitola 9, strana 7, cvičení 3. přečteme si zadání. Vymaluj řádek U sloupec 3. Ajajaj, aj. mně se to občas plete. Co je řádek, co je sloupec? Takže řádek U to je vodorovně. Takže jako vodní hladina úplně rovně zleva do prava. Sloupec 3. To je jako plot, jako tyčka od plotu. Z hora dolů 3. Sloupec. Takže řádek, sloupec. Tak a podívám se tady na Matýska. Ano, takhle to je správně.